budeme natáčet Toka Boka, no jako, jak to říct, rozmalená spíš ne. Já bych dala, že Toka Boka normální rodinka. A baráček mám hotovej. Jo, počkejte, já ještě skočím pro mimino. Jo, a taky během toho bych chtěla poprosit, kdyby se dali like a odběr. Jsem tu nová, takže bych byla ráda, kdyby jsme to rychle dali do 5 odběratel. No, už jsem tady, už máme i mimino. Takže, aby se měli představu, kdo je, jo. Tohle je Emilka, tohle je Nela, no, tohle je prostě táta, jo, a tohle je máma, nebudem říkat jménem, ano? Tak. Já jdu dát spinkat mamou, jo, já se něco udělám v pokoji, jdu naplánovat tu dovolenou, když je to léto, protože za týden začínají prázdniny. Jo, taky berte ty rušníky, že to je přebal, no víte, co myslím, ne? Jo. Já jdu taky něco najít. Já nemůžu, já musím jít hledat, tak. Musím jít vybrat oblečení, když už jsme se sem nově přistěhovali. A mám takový nějaký zaprášený. A vyváž. Nevím, proč tam dávám můj vyváž. Tak. Já si jdu udělat úkol do školy, protože budem psát písemky. Jo, tak si vezmu si tužku a jdu udělat úkol. Protože jsem v druhé třídě, to jsem vám ještě neřekla, tak chci, abych dostala samý jedničky. Tak. Voláme asi někdo. Ahoj Lily, to je její kámoška. Jo, já se tak těším, asi taky pojedem na dovolenou. To bude super. Hele, a těšíš se zítra do školy? No moc ne? Já taky ne. Tak ahoj. Jo, nemám čas, já se musím učit na tu zítřejší písemku. A máme písemku? Máme písemku. No, včera nám učitelka řekla, že budeme psát písemku, teda dneska. A jo, tak díky, já se jdu taky učit. Ahoj. Ahoj. Čau. Musím se rychle učit. Nesmím dostat horší známku než jedničku nebo 2. Tak. Mami? Ano, zlato? Už mám hotový úkol, podepíšeš mi to? Jasně. Zkontroluješ mi to, že jo? No jasně, prosím tě. Jo, tak tady máš malou chybičku. Zítra píšeme test češtiny. No tak si tam oprav, máš tam chybičku v těch účkách. Jo. Aha, tady. Mám to. Ukáž? Jo, správně, tak já ti to podepíšu. A už mám se ještě učit, no ještě si vem učebnice, něco se nauč. A pak půjdeme třeba na zmrzlinu nebo někam. Jo. A teď se musíš ale učit. Jo, určitě. Jo, určitě. Já jsem zapomněla, že děcka píšou písemky. Já nevím, jak se jmenuje zase tady kamarádka, budu mi ji říkat Lily, jo?
Ahoj, prosím tě, má pak poučení Lily čas? Jo, má. Tak dobře, tak nepůjdem pak s nima na zmrzku? Jo, a v kolik? Tak 2:30? Jo, to už budu mít hotovo a naučeno. Tak ahoj, čau. Čauko. S kým jsi volala? Ale Lily se učí, tak jsem jí chtěla odměnit, že půjdeme na zmrzku pak. Jo, já zapomněl, že mají ty práce. To mě nebaví. Hotovo. Jo, už jsem udělala sešit. Tak teď si to uklidím. Lidi je 2:30 najednou, cvak, je 2:30. Mami, kdy půjdeme na tu zmrzlinu? No, teď? A vezmem i malou? Jo, vezmem. Ona už stejně nechce spát, viď. Hej, tady vezmu pitíčko. Vezmu si mobil a jdu. Ti ho vezmu, mami, tak ahoj, lásko. Já zatím vybírat ty dovolený. My pojedeme na dovolenou, jo, pojedeme. A kam? No to ještě nevíme. Jej. Já jsem tak ráda, že zítra je už čtvrtek. A pak bude pátek. A pojedeme babičce a pak pojedeme na dovolenou. Až si dopíšem poslední testy. Jo. Tak počkej. Jo, dobrý. Tak. Tak pitíčko ti sem dám. Reálně i pití nebudu dávat, ono to nejde to, jo. Jo, já se těším. No jo, prosím tě. Tak jdem, pojď už. Jo. Našla jsem zmrzlinu, takže to dám prostě sem, jo. La. Jo, já se těším. Jo, to je super. A neřešte, že je v plavkách, jo, jakože to nejsou. La. Ahoj. Ahoj, Lily. Ahoj, Nelly. Mami, můžeme se vidět, prosím. No, jako my to máme domluven. A můžeme si dát tady banán v čokoládě, prosím. Jo, můžeš, Nelly. Jo, Emilko, Lele, můžeš. Mami, a mám koupit i Lizzy? Jo, koupí nějaký, teda Emilce, jo, koupí nějaký. Já chci. Tak. A tak. Jo. Prosím, jeden srdíčkovej, jeden taky srdíčkovej a jeden čokoládovej. $10, děkuji. Jo, já mu dám 15, děkuji. Jo. Neřešte to, že to je, že jsou to pouzený many. Petty, tak mňam. Já tě chytím, holky, než se to snít. Okay. Já tě chytím, nechytíš, je, slepá ulica, lubel. Ahoj, jak se máš? No jo, skvěle. Kam jdete na dovolenou? No ještě nevíme, manžel zrovna doma hledá. Fakt, to je super. My pojedeme na Bali.
Jo, my asi taky, ale my pojedeme jako na druhou stranu. Jo, my pojedeme asi na jih. Jo, my na sever. Joj, my budeme na Balech. No v obě, ale bude to úplně na druhé straně. Aha, tak to nevadí. Jo. Tarata. 2 hodiny později. Ha. Holky, tak už půjdeme domů. Už je 5 hodin. Ach jo. No ach jo, musíš ještě se trochu učit. Jo, ty taky. A ještě se musíš pak vyspinkat do školy, na večeři a neříkej, ještě si chtěla do bazénu. Vy máte vyhřívaný? Jo, my tam máme asi 28. To je hodně teplý, jo, já vím. A občas 30, joj. Tak jo, ahoj. Tak čau. My stejně už musíme, že jo? Jo. Tak ahoj. Tak pojď, ahoj. Tak já se vám ohlásím až doma. La, já budu doma, první, haha. Já nezávodím, ach jo, no jo. Jseš první, vyhrála jsi. Tak, pojď, babku, můj malej, tak. Já dám Emilce něco k papáníčku a pak půjde spát. Protože už je pozdě, viď. No, dáme ti něco k jídlu a ty se běž převlíct do toho. Jo. Tada. Tak. No, jo. Jo, hele, nebudu používat příbory, protože prostě to je úplně, ale berte, že používá, jo. La. Hele, na Evžena je to její nerozdělitelný kamarád, OK? Je to taková zelená přížerka. Tady já jsem zapomněla chvilku natáčet. Jo, takže tak. La. Mami, já už jdu. A máš něco na oblečení, ještě bude zima? Jo, mám šaty. No jo. Hop. Nejdřív se musím umýt. Evžene, ty taky. Hop, s tebou tam, tak. Tohle si dám sem. Hop, la, hop, a hop. Já plavu. Evžen plave, vyhrává závody, Zaheda Portorika, Bráško. Lala. Tak pojď na chvilku ven. Já ti jdu. Chceš do vodičky? Papa. Je. A hop. Ella. Tak, Ella. Hop. Jaj. Evžena, teď ty. Ella. Hop, cák. Tak, teď ho usuším. Tak, takže se usušilo, OK už? La, jo, puch. Já plavu. No jo, už pojď ven. Už jsi tam půl hodiny.
Jsi tam půl hodiny a za chvilku se začne stmívat. No jo. A převlíc a nehádej se mnou. A nech si tady u to plavky uschnout. Jo, pojď, Evžene, pane, já vás vyždímám. Už je suchej, tak. Můžu si pustit něco na televizi. Jo, paní Epíková. Pohlídej tady Lilinku. Pojď spínkat. Tak. Jo. Tak. Táto, pojď už dolů. No jo. Už jdu. Už jsem tady. A odlož na chvilku ten počítač. Jo. Hele, už to mám zarezervovaný. Už mi přišlo potvrzení. Tak. Pojedeme na Bali. Opravdicky. Pojedeme na Bali. A pojedu na 14. Jo, to by bylo skvělý, lásko. Jo. Tak já se jdu. Tak. Holky, můžu si tam pustit sport? Zimní, když je léto. No a co? No jo. Tak, ježiš. Tady. Co dáme k večeři? Asi jenom namažu chleba. Tak. To je všecko, ještě jedno vodákový, tak. Tak. Teď to dáme na stoleček. A ne. Emilce udělám asi nakrájím jahůdky. Tak. La. Táto, v oběd. No já už běžím, večere, já už běžím. Emi, to je moje jídlo. No jo, ty máš jahůdky, to je lepší. Jo, to je lepší. Mňam. Mami, kolik je hodin? No, zlato 8, tak pojď spát, ať zítra čerstvá. Teda 7, teda 6, ať jsi zítra čerstvá. Tak už pojď nahoru, ne? Protože zítra jdeš naposled do školy, protože píšete z češtiny a to je poslední písmenka, ne? No jo, jenomže pak ještě jdeme týden do školy, no. My v sobotu odjíždíme. Teda v sobotu. Protože zítra je pátek. Tak, hele, hop, se umejt, já umeju miminko, ty si zatím koukni třeba na pohádku ještě, jo, a zítra naposled do školy. Že v 7 končí večerníček, tak si tam pust. Tak, la. Já jdu zatím dát do sušičky prádlo. Mezi tím, co dává táta do sušičky prádlo. Tak pojď, Mimi. Tak. Umejeme. A pojď spínkat. Emi umít. Táto, ty už to tady sušit aspoň.
Já si jdu mejt. Potom, co se všichni umyli. Všichni už spí, je totiž 9 hodin, tahle už spí dlouho, asi 2 hodiny, tahle už 3. A tímhle bych ukončila dnešní díl a ahoj. Nezapomeňte dát aspoň ten like a jeden odběr třeba. Čauko.